Nazdar, nazdar, jsou tady další komiksový bubliny a dneska nás čeká mega událost, mega crossover DCčka jménem Válka Velké Trojky. Tak se na ní pojďme podívat. Hele, Válka Velké Trojky je něco, co nás tady straší už řadu let. Že BBR vydal čtvrtý book Ligy spravedlnosti jménem Síť, který se jako nedal skoro číst, protože po nějakých úvodních sešitech vám tam přišla první část tohoto příběhu a šestá část tohoto příběhu, abyste vůbec nevěděli. Potom tady vyšla americká Liga spravedlnosti, která tady vyšla jenom kvůli tomu, abyste ten tým poznali a abyste se mohli seznámit s těma postavama, které budou vystupovat tady. A teďka tu konečně právě vychází to, kolem čeho se dělalo takový halo a co nám jako zabrzdilo tu Ligu spravedlnosti na nějakou dobu, a to je tenhle ten crossover. A za co dát BBR tu palec nahoru je, že netroškařil a vyšla tady tahle ta opravdu tlustá edice, která má, když na to kouknu, přes 300 stránek a kromě toho, že tam je ten šestidílný crossover mezi třema ligama, tak tady najdete i všechny tie-iny. Jo, sešit Konstantina, kde se řeší něco vedlejšího, sešit Phantom Strangera, kde se řeší něco vedlejšího, tři sešity kolem Pandory, což je jedna z takových jako hlavních postav tohoto příběhu. Takže je tady úplně všechno, nemůžete se vymlouvat na něco, že byste nechápali, nevěděli souvislosti, protože BBR vám tady prostě dal kompletní balíček tohoto příběhu. Což nevím, jestli není na škodu, ale k tomu se za chvilku dostaneme. Válka Velké Trojky je letní crossover. Je to letní bombastická věc, kterou si kupují čtenáři, aby zažili velkou akci a aby se tam superáci pomlátili mezi sebou. No a Válka Velké Trojky, jak už název napovídá, pomlátí se nám tady tři ligy spravedlnosti. Že jo? Máme tady tu klasickou ligu spravedlnosti, kde je Batman, Superman, Wonder Woman. Máme tady americkou, kterou dala dohromady Amanda Waller, aby právě měla nějakou pojistku vůči tady té supermanovské. A potom tady máme temnou ligu spravedlnosti, kterou jako asi neznáte, tam tak nějak jako šéfuje Konstantin a združuje DCčkovský postavy, který používají magii. A z kterých, jako pokud čtete DC věci, co tady vychází, tak je asi znáte. Sem tam se objevují spíš, třeba Neil Gaiman je hodně používal v knihách magie, Madame Xanadu, Zatanna a tak dále a tak dále. No a celý se to točí kolem dvou věcí. Za prvé máme tady Pandoru. Je taková jedna z ústředních postav tohoto příběhu, je to přesně ta Pandora z řeckých bájů a pověstí, která má skřínku, z které vypustila do světa všechno zlo. A Pandora se teďka dozvěděla, že to nějakým způsobem může odčinit, že by to zlo zase mohla jako vtáhnout zpátky a že potřebuje najít někoho, kdo by s tou skřínkou mohl pomoct. A má to samozřejmě nějaký podmínky a ona vyráží na tenhle ten quest. No a potom máme druhou dějovou linku, která se nám točí kolem toho, že dojde ke střetu těch prvních dvou lig. Z Ligy spravedlnosti a americké Ligy spravedlnosti a z nějakého důvodu tam Superman zabije doktora Lighta. Všichni na to čumí s otevřenou pusou, co se zakra stalo, že Superman přece nezabíjí a teďka se to tak nějak jako rozdělí. Amanda Wallerová chce samozřejmě zatknout Supermana, protože zabil, a Batman chce jako na to jít vědeckou metodou a zjistit, co se teda sakra stalo. A Wonder Woman cítí, že v tom hraje nějakou roli magie a snaží se právě, nebo spojí se s tou temnou ligou, s Konstantinem a jdou to nějak vyšetřovat a do toho se tam právě ještě plete ta Pandora s tou svou skřínkou. Takže je to takový maglajs a celý ten příběh fakt slouží jako takový to letní mlácení, kdy ty týmy se tak jako vzájemně promíchají, rozkupinkují a vyráží na ty různý questy s tím, že ti nechcou, aby tam ta skupinka udělala tohleto, tak tam do sebe chvilku bušej a pak zas ti nechcou, aby se stalo tamhleto. A je to takové jako velký galimatiáš, který stojí na tom, že tam máte veliký jako dvoustránkový nebo celostránkový panel, a vy se koukáte na krásně nakreslený superhrdiny. A ten příběh jako občas dostává logika zabrat, no. Jako takhle, kdybych se díval jenom na těch šest sešitů, což jako jde blbě, tak ty fungují hrozně dobře, protože ty jedou prostě tady na té vlně toho letního akčňáku, furt se tam něco děje, furt tam je akce, furt se tam střídá prostředí a krásně má to výborný tempo, střídá se na tom několik autorů, máme tady Jeffa Jonesa a Jeffa Lemira, což jsou ostřílení komiksoví profíci, takže ti ví, jak se to dělá. A místy tam teda trošku jako jsou momenty, u kterých si budete ťukat na hlavu a který vám jsou vlastně úplně ukradený. To je celkově problém eventu. Ve chvíli, kdy tam máte nějakých 20 postav, tak jako má nějakou větší roli třeba 5 z nich. Já nevím, Flash,
vůbec žádná role. Green Lantern, Catwoman, vůbec žádná role. Jo, je tady pár ústředních aktérů, kteří něco dělají, zbytek tak jako za něma pobíhá a dělá křoví. Díky tomu moc právě nefungují pak takový ty razantní změny, jako když se některé postavy vzepřou Amandě Waller-ové a jakoby zradí a přejdou na jinou stranu, tak vám je to vlastně úplně jedno. Vám je většinou úplně jedno, když se něco děje s těma postavama, protože nejsou nějak zajímavě napsaní, je tady absolutně nulová práce s charakterem. Která postava paradoxně dostává prostor, tak je to ta Pandora v té své jakoby minisérii, ale k té se za chvilku dostanu. Takže jako ten hlavní příběh je to prostě přeplácaná blbost, je to event. Jako takhle to vždycky chodí a takhle to vždycky chodit bude. A jako event je to OK, není to žádná jakoby srajda, není to úplně sračkojní event, kde byste trpěli blbostma, co se tam dějí, ale není to ani nic, na co byste měli s láskou vzpomínat, jak to bylo skvělý a úžasný. Je to prostě čistě průměrná věc, kde se rubou superácký týmy a všichni nahání nějakou kouzelnou skřínku. Ale jako je to letní blockbuster, to takhle funguje. Přitom mu právě trošičku škodí jsou ty tie-iny. Nebo ty vedlejší příběhy, které právě rozpracovávají nějaké věci, na který by ten komiks, nebo na který ten hlavní příběh nemá čas. Jsou tady tie-iny, které jsou důležitý. Který vám odhalí nějaký jakoby vedlejší dějový linky, to je třeba případ Konstantina, který si tak jako vezme Shazama bokem do baru a něco tam spolu řeší. Tak to je důležitý příběh a to chápu, že by to jako nemají ty scénaristi čas jako s tím pracovat, ale že to potřebujete znát. Nedá se sešit Phantom Strangera, to stejný. Jenže potom tady máme ty sešity s tou Pandorou, a to je něco strašného. To jsou tři sešity, který ten příběh vlastně ničím neobohacují. Vypráví si tam nějakou dějovou linku o tom, jak je Pandora naživu už od jakoby skoro počátku lidstva a snaží se zabít smrtelné hříchy a neví jak. A to, co se tam děje, je fakt jako hrozně hloupý, hrozně blbě napsaný. Navíc, co se tady v té sérii děje, vůbec neovlivňuje ten hlavní příběh. To, že tady Pandora vidí nějakých 7 smrtelných hříchů, který jakoby nějak jako ovládají některé ty hrdiny, tak to vám je vlastně úplně ukradený. Jak to končí, je vám ukradený a tyhle ty 3 sešity byly fakt jako špatenka a byly docela fail. A díky tomu jako ty sešity i škodí tomu hlavnímu příběhu, protože vám hrozně rozbíjí to flow, jo. Říkám, ta hlavní válka Velké trojky je velký akčňák, který se prostě moc nekecá, nebo se tak řeší sem tam nějaká výrazná událost. Ježišmarja, boukla nám základna, tak ty běž dělat to, tam ty běž dělat to a jede se dál. To je příběh, který prostě šlape na plyn a jede. A než vás to tempo stačí pohltit, než vás stačí právě naladit tady na takovou béčku akční náladu, tak vy si přečtete 2 sešity a potom stopka. A je Pandora, která je strašně pomalá, kde si čtete takový jako filozofování nad hříchama, nad tím, jak s nimi bojovat, jak bojovat sám se sebou. A úplně vám to prostě rozbije ten zážitek z toho čtení. Takže to mě trošku mrzí, že jako na jednu stranu jsem rád, že si můžu přečíst úplně všechno, a na druhou stranu ty sešity tomu hrozně škodí a ruší tempo vyprávění. Co musím válce Velké trojky ale pochválit, tak je to poslední sešit. Tady jde vidět, že Jones to měl promyšlený, že viděl, jako kam tím chce směřovat, takže odhalení hlavního záporáka, kdo co proč dělal, to tady jako všechno dává smysl, je to všechno strašně dobrý a ten poslední sešit opravdu výborně odsejpá. A jednou stranu, pokud jste ho četli už v té síti a pamatujete si to, tak budete mít skupé zkažený zážitek ze čtení a moc nic vám to jako nedá. Já jsem to naštěstí za ty roky, než trvalo, že to tady vyšlo, zapomněl. Takže jako takhle, válka Velké trojky, kdyby to tady jenom tak vyšlo, jako jeden book, jako těch 6 hlavních sešitů, tak je to myslím úplně v pohodě. Když z toho BBR teďka tak jako asi nesvou úplně vinou, nebo tím, jak pomalu tady vydává ligu, udělal něco, na co jsme čekali 3 roky, za to čekání to moc nestojí. Je to komiksový event a má prostě problémy, které mají komiksový eventy. To se tam začne crossoverovat, jakmile se tam střídají prostě scénáristi a máme tam milion postav a ještě do toho tie-iny, tak to většinou končí jakož takovou trošku špaténkou. Málo kdo to dokáže skočírovat. Jo, což tady se to daří tomu hlavnímu příběhu jakž takž fungovat, když odlídneme od takových těch rádoby jako velkých dějových zvratů. Místy to je prostě fakt trošku nelogický. Ale místy to jako šlape a pokud vám ke štěstí stačí vidět hromadu superhrdinů, jak se mlátí a vidět krásný jako celostránkový panel, jak je to v pohodě. Kresba se tady taky docela blbě hodnotí, protože každou tu sérii dělá někdo jiný. Nejvíc tady asi exceluje Ivan Reis, který má takový styl a la Jim Lee. A celkově se ten komiks snaží hodně nést na vlně takový té čisté mainstreamovské kresby. Či když jako máte, když je to založený na tom, že se vám mlátí supráci, jak to musí vypadat dobře. Z toho hlediska mi tady trošku kazil zážitek Doug Mahnke, který dělal sešity americké ligy spravedlnosti a strašně se mi nelíbí, jakým způsobem on dělá obličeje a zuby.
Ale jinak ty kreslíři jsou takový jako hodně uniformní, moc nemají šanci umělecky se projevit. Výjimkou je ta vedlejší série Konstantina, kde samozřejmě to je takový trošku mysteriózní cosi. Nedokážu to posoudit z jednoho sešitu. A tam jde vidět taková jako roztřesenější linka, větší práce ze stíny, že jo. Tohle je jakoby mimo tady tuhletu mlátičku, takže tam si autor může dovolit osobitější projev, no. Takže Válka velké trojky, říkám, není to geniální event, není to ani úplně špatný event, je to také jako úplně průměr, kde se pomlátí supráci a má výborný závěr, má tam několik fajn dějových zvratů. Problém je, že vás prostě většina těch věcí, co se tam dějí, absolutně nezajímá. Americká liga spravedlnosti, kde tady vyšla jedna knížka a ty postavy tam byly tak strašně nezajímavý, že mě úplně jedno, co se tady s něma děje. Magický postavy DCčka, jako neznáte z nové 52, ty vám taky budou ukradeny. Z té naší ligy spravedlnosti, kterou tady máme, tam se tak nějak jako řeší Superman, Batman, Wonder Woman a já mám jasný, že Superman neumře, no. Takže jo, jako Válka velké trojky není dokonalá, ale perfektně plní tu svou roli, kterou jako plnit má. Je to velký letní blockbuster, je to akční zábava, kde si dávají do držky superhrdinové. A čtenář by tak jako toho měl vypnout a koukat se na ty dvou stránky a říkat si, je, to je fajn, to je fajn. Byť jako má to chyby a možná to těch chyb má víc, než by to mít muselo. To je z dnešní komiksový bublin všechno, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!